tudík štafetám také samozřejmě, ale nebyl v těch tabulkách letos vysoko a proto musel jít do rozběhu. Proto jsme ho včera viděli se zlatě podlitým jménem v rozběhu a teď ho uvidíme v sedmé dráze. Takže Joel Burgunder, Švýcarsko, dráha první. Mateo Ružič je reprezentantem Chorvatska, letos 46-31. Javus Can, Turek, 45-64, jeden z těch, který měl tu výhodu, že nemusel běžet rozběh. Julien Vautrin, Belgičan, který je členem belgické dlouhé štafety a má zlato z pražského šampionátu tady v hale loni z počátku března. Totéž platí o Rafalu Omelkovi, tedy tím, že běhá za Polsko dlouhé štafety, ale medaile zlatá z toho tady v hale pochopitelně být nemohla, protože tu brali Belgičané, kteří kvůli tomu speciálně do Prahy přiletěli jenom na hladký závod. 45-49 běžel Omelko. Ital Matteo Galvan, 45-12 v této sezóně, také ho vidíme poprvé. A tady je Martin Rooney. Už má 4 medaile z evropských šampionátů. Pochopitelně připomínám, že jde o štafetu. Je to obhájce prvenství z Curychu. A tady ale bude mít krutou konkurenci, protože především Matteo Galvan a Rafal Omelko jsou borci, kteří zaběhli letos podstatně lepší časy než on. Máme Ibra Anne z Francie, letos 45-90, ale pozor, osobní rekord 45-26. Rekord šampionátu Ivan Thomas z Budapešti 1998, to už je chvilka, 21. srpna, tam běžel 44-52. To tady v semifinále určitě nehrozí, to si pokud tady někdo takovou fazonu má, tak si ji pošetří až na finálový závod, aby si vyběhl kýženou medaily, pokud možno té nejcennější hodnoty. Všechno v pořádku. Takže favorit číslo 1, Matteo Galvan z Itálie, v dráze číslo 6. Galvan je v letošních evropských tabulkách na druhém místě a vedoucí muž Matthew Smith, jediný, který běžel pod 45-44-88, tady nestartuje. Šetří síly na olympiádu v Riu. Výborně tam běží Can ve třetí dráze a také vzpomínaný Galván, ale Can, Turek ve třetí dráze na první pozici, jenomže teď nasazuje Martin Rooney a to je ohromné, vytahují Omelka, začíná Turek vadnout a Rooney jde před Omelkem a ještě Galvanem. Rooney, Galván, Omelko, tam padal tenhle skoro dvoumetrový čtvrtkař do cílové čáry. Rooney za 45-04, tak teď už mu nemůže nikdo říkat, že je někde v pozadí evropských tabulek, protože se dostal do vedení z těch, co jsou na startu. Season best, SBčko, kvalifikován stejně jako Galvan na druhém místě. A Omelko bude čekat, jestli se na čas dostane do finále. Má na to velkou čáku, to v každém případě. Ale Martin Rooney, tenhle skoro basketbalově narostlý čtvrtkař, zaběhl 45-04, dostal se na druhé místo letošních evropských tabulek a znovu opakuji, ten muž, který je vede, tedy jeho krajan Matthew Hudson-Smith, tady nestartuje, takže on i čtvrtý v pořadí, Francouz Anne, bude mít velice dobrý čas a bude to atakovat výkony třetího a čtvrtého v pořadí z prvního semifinále. Ondra už tady má nabráno, jak to dopadlo. Rooney 45-04, Galvan 45-12, to je vyrovnaný národní rekord tohoto Itala, jeho vlastní. Omelko 45-14, osobní rekord. Francouz Anne 45-39 a je výrazně rychlejší než třetí a čtvrtý z prvního semifinále. A Can zaběhl národní rekord 45-51. Julien Vautrin 46-76 i tenhle 45-76, jeden Belgičan, obrovský výkon. Teď už to tady máme.